Strana 60, cvičení 2. Přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou tvrzení pravdivá. Správnou možnost označte křížkem. Prohlížím si tvrzení A a čtu. Povrch kvádru spočteme tak, že vypočítáme obsah každé stěny a obsahy stěn sečteme. Takže pokud si kvádr a jeho povrch představím jako síť, načrtnu. Takže tu spodní stěnu, ta má nějaké boční stěny, tak. Tak a z vrchu to přiklopím ještě stejně velkou, jako je ta spodní. Takže toto je síť kvádru a pokud chci Opravdu vypočítat povrch celého kvádru musím vypočítat obsah každé stěny, čili všech šesti stěn a obsahy následně sečíst. Proti tomuto tvrzení vůbec nic nemám. Tak, druhé tvrzení. Protější stěny kvádru mají vždy stejný obsah. Tato stěna, ta podstava je úplně stejná jako ta druhá podstava z vrchu. Tato a tato také pozor, je to jenom náčrt. No a když tady označím ještě tyhle, takže ty jsou také stejné. Takže ty protější stěny mají vždy stejný obsah. Ani proti tomuto tvrzení nic nemám. Myslím, že mám pravdu. Ano, takže jsme si připomněli základní poznatky o povrchu kvádru.